Maty, hele, co vlastně budeš dělat příští rok? Kámo, začal jsem s kytarou a založím band, takže budu zpěvák a budu mít prachy, holky a naleštěný káry. Káry říkáš? Tak tohle už mám vymyšlený. U nás si svůj vůz vyrobíte a nabízíme až 60 zaměstnaneckých benefitů. Nastupte do Škodovky v Kvasinách. Škoda. Simply clever.